Jak vnímáte vlastně tu roli státu v rozvoji elektromobility, jestli je jako dostatečná nebo naopak příliš, ono to trošku souvisí s těmi dotacemi. Pokud stát nebude nic dělat, tak jako za 10 let tady máme elektromobilitu téměř všude. Pokud stát bude dělat něco, tak to, což teď něco dělá, za 5, pokud se bude snažit víc, tak to možná uvidíme za 3. Jaký máte názor na budoucnost i jiných alternativních zdrojů nebo pohonů? Řeší se třeba vodík a podobně. Jak to vnímáte vy? Já si myslím, že za 10 let bude elektromobil, osobní elektromobil naprosto běžnou záležitostí, bude levnější než spalovací auto a lidi si to budou běžně kupovat. A bude to spotřebitelská preference. Mm-hmm. A já se to opravdu myslím. Tady Jiří BM, Focus.cz a pořad Greenspin a Tomáš Dzurilla, ředitel elektromobility společnosti ČES. Dobrý den. Dobrý den. Jak hodnotíte současný stav sítě nabíjecích stanic v České republice? Těch elektromobilů sice, jejich počet narůstá, není to možná tolik, kolik by bylo záhodno, těch stanic také, ale pořád mi přijde, že jich je dosti málo. Tak jak byste to vy posoudil? Na to, jaký je stav dobíjecí infrastruktury, se dá podívat z různých úhlů, ale ten zásadní je, a to si dovolím tvrdit i já, že dobíjecí infrastruktura v České republice je vysoce rozvinutá v poměru k tomu, kolik tady máme aut. A řádově je to dvojnásobek oproti, ten poměr je řádově dvounásobný oproti průměru Evropy. A pokud bychom se zaměřili jenom, to opravdu jenom na rychlodobíjecí stanice DC 50 kW vejš, tak ten poměr je čtyřnásobný. Takže tady máme čtyřikrát víc dobíjecích stanic versus jedno auto, než je průměr Evropy. Na druhou stranu, jelikož těch aut tady není moc, tak i celkový počet těch dobíjecích stanic tady není veliký. Jo. On stačí a bohatě stačí dnes, ale do budoucna to samozřejmě stačit nebude. Takže to je asi, jak to vnímám já. Jo. Jako je tady hodně stanic na poměr aut. Není tady dostatek stanic na to, jak je Česká republika velká, kolik těch stanic budeme do budoucna potřebovat. A ještě má to jeden rozměr a to, že geografická disperze dobíjecích stanic je nedostatečná, nebo je velice koncentrovaná ve prospěch velkých měst a dobíjecí stanice nejsou na venkově. Tak bych to viděl. Rozumím. Znamená to, že ten počet těch stanic tedy jako bude růst, respektive teď jsou různé jako informace třeba o automobile, kde se jako píše o tom, že těch elektromobilů se třeba neprodává tolik, kolik by mělo. Myslíte si, že to je jako nějaký trend, že třeba tím, vy jste sám říkal, že tady je zhruba dvojnásobek nebo až čtyřnásobek těch nabíječek na auto, ano, oproti ano, poměr, Evropě. Přesně tak. Takže jak kdyby to ten trh zvládá, jo? Dá se říct. Dá se to takhle jako popsat ten český ten nástup těch aut. Jakože těch nabíječek je dostatek. Ano, jednoznačně. Ano. Ja. Vytížitelnost dobíjecích stanic je už několik let řádově těsně pod 2%. Mhm. Energetická vytížitelnost. Takže dovolím si tvrdit, že nejenom zvládá, ale bohatě zvládá s tím, že v zásadě, pokud se vám stane, že přijdete na nějaký dobíjecí hub a tam je plno, tak to je taková výjimka, že jako možná ani ta 50-letá voda není tak častá. Rozumím. Vy jste nedávno oznámili slevu na dobíjení pro věrné zákazníky. Jenom ten důvod, nebo jaký očekáváte vlastně dopad toho, co s tím sledujete? Řídíme se základnou ekonomickou poučkou. Pokud je něco levnější, tak si toho lidé koupí víc. Tak testujeme, jestli to je pravda. A
taky tím testujeme to, jestli budou zákazníci preferovat dobíjení na ultrarychlých dobíjecích stanicích nebo nikoliv. Je to, částečně to vstupuje pak do toho rozhodování, jak my budeme stavět infrastrukturu. Takže my potřebujeme zjistit, jaká je elasticita zákazníků na cenu. A pokud to budeme vědět, tak dokážeme lépe projektovat nebo předvídat a stavět tu infrastrukturu, kterou zákazníci budou v budoucnosti chtít. Hmm. Předpokládám, zatím je brzo říci, jestli už toho máte nějaké první jako poznatky, jestli ti řidiči jsou ochotní třeba jít jako tím směrem, kterým chcete. Nevím, protože je to relativně... Je to opravdu brzo. Jo? A máme, ale já zmíním něco, co už jsem v médiích zmiňoval dřív. Měli jsme lokality, na kterých byly 50-kilowattové stanice a třeba 300-kilowattové stanice nebo 50-kilowattová stanice a 180-kilowattová stanice. A na těch lokalitách jsme zkoumali, jestli lidi budou preferovat tu 50-kilowattovou nebo tu ultrarychlou, ať je 180 nebo 300 nebo jakýkoliv výkon, ale prostě řádově větší než těch 50. S tím, že tehdejší ceny, myslím, že ty ceny jsou stávající, že za tu 50-kilowattovou člověk zaplatil 15, za tu ultrarychlou zaplatil 18. To je to, co teď máme basic. Tehdy měli jenom jeden tarif, ale ukázalo se nám, že zákazníci preferují čas versus sleva. Takže na lokalitě, kde byla 50-kilowattová a 300-kilowattová, tak zákazníci přišli na tu 300-kilowattovou a až pokud byly oba konektory na ty 300-kilowattové stanici obsazeny, až pak šli na tu 50-kilowattovou. Takže to byl ten třetí, který tam přišel, a to se nestávalo často. Fakt jako takže v zásadě to nám říkalo, že a to bylo, já nevím, asi rok nebo dva roky zpátky, a to nám říkalo, prostě musíme se zaměřit za to na tu ultrarychlou dobíjecí infrastrukturu, protože to je to, co zákazníci preferují. Musím říct, že mě by to taky dávalo smysl, že když chci jet nebo dobíjet, tak radši rychleji, i když si třeba o něco víc připlatím. Takže myslím, že to asi tak odpovídá, co jsem si myslel i já. A to zase závisí na to, že kde jste. Jo? Mm-hmm. Pokud přijdete do nákupního centra a víte, že tam strávíte 3 hodiny, nebo půjdete někam zkouknout film a víte, že tam strávíte 3 hodiny, tak pak 300-kilowattová stanice pro vás nedává smysl. Jo? To taky je potřeba si uvědomit, na kterém místě nebo na jaké lokalitě ta 300-kilowattová stanice nebo versus ta 50-kilowattová, potažmo 22-kilowattová nebo 11-kilowattová je. Tomu rozumím. Můžete jenom nám říci, teda, jak dlouho trvá nabít právě u těch, řekněme, těch nejrychlejších nebo ultrarychlých nabíječek to auto? Ono to tak nezávisí od ty nabíječky, ono to spíš závisí od auta. Jo? Mm-hmm. Takže jako je potřeba opět nějak si uvědomit, že to auto má na rychlost dobíjení mnohem větší vliv než samotná dobíječka. Pokud ta dobíječka má štítek 180 kW, tak ona umí těch 180 kW dát. Ale když auto umí dobíjet maximálním výkonem 180 kW, tak to umí jenom v velice omezeném čase, pokud je ta baterie prázdná. Já jsem už někdy taky zmiňoval v médiích a není to moje paralela, je to paralela někoho jiného, takže já si půjčím tento přirovnání od někoho jiného, ale je to jako když přijdete s autem na prázdné parkoviště, tak dokážete velice rychle zaparkovat. Prostě můžete, pokud je to parkoviště docela veliké, můžete jít 100 km rychlosti, pak šlápnout na brzdu a zase parkujete. To je velice rychle. Naopak, pokud je to parkoviště plné, tak přijdete, točíte se po parkovišti a hledáte, kam byste to auto mohl vecpat. A to je, jak funguje baterie. Prostě vy do té baterie rvete nějaké elektrony, ty elektrony potřebují přemístit z jedné elektrody na tu druhou. A pokud je ta druhá prázdná a ta první plná, tak je to velice rychle.
Ale pokud je už ta elektro, pokud je už ta elektro, na kterou si ty elektrony sedají, plná, tak oni si tam sedají pomalej. Jako, to má pak jako velice, velice zjednodušené, obrovské zjednodušení, ale tak to funguje. Pak se na té elektrodě vysráží nějaké sloučeniny litia, které můžou tu baterii až pokazit, ale prostě tam vás výrobce baterie ani nepustí. Prostě on vás nepustí dobíjet do těch stavu nabití, které by mohly tu baterii odpálit zase. Hmm. Rozumím, ale stejně dokázal byste teda na příkladu, řekněme, těch nejprodávanějších elektroaut nebo nejznámějších, jako říci, jak rychle se tedy dá to auto jako dobít? Nejprodávanější je v Česku Tesla asi. No, asi jo. Tesla navíc je, řekněme, synonymum pro ten elektromobil, tak to klidně řekněme na takovémhle příkladě. Tak Tesla s větší baterkou, a teď nevím, Tesla má, myslím, 70, berme Model 3, a ta větší baterka long range je, myslím, 75 kWh. Pokud přijdete s 10% a chcete to navíc do 80%, já si myslím, že to lze tak za, a teď odhadu, a to nemám to stoply, jo, fakt to nemám stoply, a pak řeknu, co mám stoply. A 20 minut, 25 minut možná. No, to si typnu. Možná to je rychlejší. Těžko říct. Nešlo právě o to jenom porovnat třeba, když se bavím o těch ultrarychlých versus těch... Tesla má 400 voltovou technologii. To znamená, že pokud... Tak, co je kilowatt hodina nebo kilowatt? Kilowatt je počet elektronů za nějaký čas. A v případě, že potřebujete do té baterky dostat nějaký objem elektřiny, tak ho dostanete tím počtem kilowattu. A ten kilowatt uděláte vynásobením napětí krát proud. Takže volty krát amper. Tesla má 400 voltovou technologii, kromě Cybertrucku. Většina aut v Česku, nebo většina dnes prodávaných aut a naprosto většina evropských aut má taky 400 voltovou technologii. To znamená, že na nějaký nabíjecí výkon, řekněme 200 kW, potřebujete 500 amper. Ano. Takže při 400 voltech potřebujete 500 ampér na to, abyste dobíjel 200 kW. Při 800 voltech, což je ta druhá technologie, která se používá, 800 voltová, takže při 800 voltech potřebujete na 200 kW jenom 250 ampér. To, co tu baterku kazí, ty počty těch elektronů, které potřebují cestovat, to jsou ty ampéry. Ampér je kolum za čas, kolum za vteřinu, takže počet elektronů za vteřinu. Mm-hmm. Takže a to, co tu baterku zahřívá, to je taky ten ampér, ne ten volt. Ten volt, to napětí potřebuje jenom, aby to bylo dobře odizolováno. Mm. Takže ano, vrátím se k té otázce. A odpovím obecně, nebudu říkat Tesla, protože fakt nevím, za kolik nabíjí Tesla long range. Nemám zkušenosti, mám zkušenosti Tesla short range, máme to doma, ale 400 voltová technologie, 75 kWh baterka, řádově 25 minut. Hmm, 800 voltová technologie, taky taková baterka, není to polovina, ale je to třeba 2/3, kolo 18 minut. Jasně. Nahodu Cybertruck, to nevíte, jak... Cybertruck, shodou okolností, Cybertruck nerychlejc nabíjel, a to se pánové z eJoinu, eJoin je slovenská firma, která se zabývá výrobou dobíjecích stanic a taky mají vlastní síť, otevřeli dobíjecí hub s technologií, která je chlazena vodou. A náhodou tam byl Cybertruck na té otevíračce a dobíjel výkonem 404 kW. Což je, to ani v Česku taková nabíječka zatím není. Takže
Začínalo to na 404 kW, ale pak to velice strmě šlo dolů a celá ta dobíjecí křivka, a ještě vrátím se k těch 400-800 V, dobíjecí křivka u těch 400 V technologie je strmější, to znamená, že pokles toho výkonu je rychlejší nebo razantnější oproti 800 V technologii, protože ta 800 V technologie nikdy nejde takhle, tak na hranu, jak jde ta 400 V, protože s těma ampérama. Vrátím se k tomu dobíjení. Ten Cybertruck tehdy nabíjel průměrem 101, 102 počas celého dobíjení. A teď nevím, jestli to bylo do 100%, nebo takhle, ale začínalo to na 400 a průměr byl 100. V zásadě nechcete nabíjet baterku doplná. Pokud doopravdy cestujete na dlouhé trasy, chcete přijít s prázdnou baterkou 5, 10%, 20 maximálně, dobít to do 80, 60 nebo 70, tak abyste se dostal do toho dalšího bodu, prostě 200-300 km a pak budete dobíjet znovu. Takže to ale taky chvíli trvá, když vás tak poslouchám, ten Cybertruck. Jo. Ale opět, závisí to na tom, co potřebujete. Pokud potřebujete plnou baterku, tak to bude trvat. Protože ten poslední elektron chápu. Si tam hledá tu cestu v té baterce dlouze. Teď jsem se chtěl zeptat na takovou jako obecnější věc. Víme z Německa, že ten odbyt těch elektromobilů není takový, jaký se třeba očekával, nebo jaké byly plány. Vy se v tom samozřejmě taky nějakým způsobem pohybujete. Vidíte nějaké podobné problémy s tím odbytem i v Česku, respektive není teď nějaký čas, kdy třeba je potřeba i přehodnotit vůbec celou tu elektromobilitu nebo ten její rozvoj právě vzhledem k tomu, co se děje v Německu, na čemž je Česká republika dost zásadně jako závislá. Tak, vy zřejmě narážíte na poletní data, u poletních datech, a teď nevím, jestli byla srpnová nebo už zářijová data, tak tam opět byl v Německu nárůst oproti stejnému období loňského roku, což jako a teď budu souhlasit se všema, kteří říkají, že dotace křiví trh. Jo. To jsou přesně ty výkyvy trhu. To je přesně to, co dělají dotace. A to ale neznamená, že ta elektromobilita se ubírá špatným směrem. Jo. Pokud vy máte v jednom roce dotace a v tom druhém roce ty dotace nemáte, tak samozřejmě jako když ohlásíte, že budou dotace, tak vy vlastně odložíte tu spotřebu, která by normálně vznikla před těma dotacema, a urychlíte tu spotřebu zpátky do toho období, kdy ty dotace jsou, ale pak v tom následujícím období jednak ti, kteří tu spotřebu urychlili, to znamená, že už koupili to auto v dotaci, tak si ho nekoupí tady. A ti, kteří by si to normálně chtěli koupit tady a vidí, že to auto zdraželo, protože jako na něj nedostanou dotaci, tak si jej nekoupí a opět odloží tu spotřebu. Přesně. Takže a to jsou uměle vyvolané výkyvy trhu, což ale neznamená, že ta elektromobilita se nerozvíjí jako celkově celosvětově. Rostou prodeje elektromobilů rádové kolem 40% ročně. A co se děje, Německo je velký trh, ale co se děje v Německu na to, co se děje ve světě, nemá až takový vliv. A teď se vrátím k Česku. V Česku to je přesně naopak. My teď máme dotace pro firmy a podnikatele. Myslím si, že ta dotační výzva je už vyčerpaná. Národní rozvojová banka už oznámila, že brzo oznámí, že už ta alokace je vyčerpaná, takže my teď jako můžeme očekávat výrazný pokles nárůstu elektromobilů na silnici. Jo? Takže když se podíváte na Česko, v Česku je enormní nárůst adopce elektromobility díky této ty dotaci, ano. Ale lze očekávat, že příští rok to poklesne právě kvůli tomu, že ty dotace způsobily, že všichni, kteří si chtěli koupit elektromobil v roce 2023, tak jej odložili na rok 2024 nebo až na tu dobu, kdy bude spuštěna ta dotace, což se doopravdy stalo. Ty dotace byly oznámeny řádově 3 měsíce předtím, než byly spuštěny. Nikdo si nekoupil. Za ty 3 měsíce si nikdo nekoupil elektromobil. Nikdo. Na to jsem se chtěl zeptat, jak vnímáte vlastně tu roli státu v rozvoji elektromobility.
jestli je jako dostatečná nebo pak nebo naopak příliš, ono to trošku souvisí s těmi dotacemi, tak z vašeho pohledu, jak to vnímáte? Jsou opět, lze se na to podívat z několika úhlů. Ten náš je, že český stát dělá v tomhle dobrou práci, právě proto, že v tom dilematu slepice a vejce, tak se rozhodl ten dilemat rozseknout a koná. Český stát v zásadě podporuje rozvoj infrastruktury a ne až tak moc podporuje adopci elektromobility. S tím souvisí to, že opět v tom dilematu slepice a vejce máte jeden konec, který je jasně daný. Bude tady infrastruktura. Až přijdou elektroauta, tak budou mít na co jezdit, protože tady ta infrastruktura bude. Na druhou stranu, stavět infrastrukturu bez toho, aby ta infrastruktura měla využití, je tak trochu ekonomická sebevražda. A z našeho pohledu 2% využitelnost nebo 2% utilizace asetu, který budujeme za těžké peníze, je částečně ekonomická sebevražda. My v tom vidíme dlouhodobý potenciál, jako my říkáme, že ta elektromobilita tady bude, nebo bude, ať se děje, co se děje. Jen nevíme, jestli tady bude za 3 roky v plném proudu, nebo za 5 let, nebo za 10. Spíš bych viděl ten střední časový horizont, ale... Takže za těch 10. Myslím, že jsem řekl 3, 5, 10, tak 5. No, za 5. Jo, já myslím, že tak za 5 let nás doopravdy čeká zásadní inflexní point v tom rozvoji. Mm-hmm. A co tím myslím? Tím myslím to, že bavili jsme se o těch dotacích, bavili jsme se o poptávce a ta poptávka je jednoduchá. Prostě lidi si kupují to, co je ekonomicky výhodnější. Dnes existuje parita pro automobily, které stojí řádově kolem 1 000 000 korun, nebo těsně pod, v zásadě 1 000 000. Pokud si kupujete auto za 1 000 000, máte výběr ekvivalentu spalovacího auta versus elektroauta. Ty elektroauta zatím mají v Česku nevýhodu, že nenabízejí kombíky. Já vím jenom o jednom kombíku ID7, což taky není auto za 1 000 000, myslím, že to je za 1,5. Ale pokud nechcete kombík, tak to opravdu máte naprostou paritu. Třeba pokud chceme rovnaký výkon, tak Škoda Octavia RS 195 kW versus Tesla Model 3. Jedno stojí 1 060 000 nebo 60 000 a Tesla Model 3. Pokud si koupíte long range, 1 100 000, pokud si koupíte short range, 970. A zásadní věc, která je pro Čechy důležitá, je velikost batožinového prostoru, což je oktávka 600 litrů, Tesla Model 3, 596 vzadu plus 88 vepředu. To je, myslím, ale jo, ano. No, ale když se vrátíme k té roli státu, ta, řekněme, i ta dotační politika, takže jak moc je to důležité, respektive asi zásadní, ne? Je to zásadní, jako naprosto. Role státu je zásadní v tom, jestli to tady uvidíme za 3 roky, za 5 nebo za 10. To jsem asi už říkal. Prostě fakt doopravdy, pokud stát nebude nic dělat, ale říkám, stát něco dělá, pokud stát nebude nic dělat, tak jako za 10 let tady máme elektromobily téměř všude. Pokud stát bude dělat něco, tak to, což teď něco dělá, za 5, pokud se bude snažit víc, tak to možná uvidíme za 3. A to je vše. Tako, ta role státu je v tom, že to urychlí. Ta role státu není v tom, jestli ta elektromobilita bude nebo nebude. Ta elektromobilita je ekonomický fenomén, jako ekonomika toho, kolik stojí provoz elektroauta, nebo kolik bude stát provoz elektroauta versus toho, kolik bude stát provoz auta na fosilní paliva, je neúprosná.
Jo, já s tím souhlasím. Zároveň víme sami, že ta infrastruktura je určitý oříšek. Vy jste, nebo plánujete dosáhnout hranice 100 ultrarychlých nabíjecích stanic. Proč zrovna takovéto číslo? Vypovídá to o nějakém tom vašem plánu právě rozvoji té, vůbec té sítě, což je samozřejmě taky zásadní a bavili jsme se o tom před chvíli. No my těch 100 ultrarychlých stanic už máme. My jich máme teď v provozu 96 a máme několik hubů, kde toho opravdu čekáme jenom na to, až distribuce zmáčkne vypínač. Mm-hmm. Takže my už máme, jenom nejsou v provozu. I ta slevová akce z 0 na 100 je v zásadě o tom, že chceme spuštění z té ultrarychlé dobíjecí stanice, což se stane tenhle měsíc. Jako nevím přesně datum, ale stane se to tenhle měsíc. Takže v listopadu budete mít tu 100 stanici? Září. V říjnu. V říjnu. Tak teď já už jsem v listopadu, jo? V říjnu, jasně. Pokud se něco nesmel, ale jako ano, v říjnu by měla být spuštěná stá dobíjecí stanice. Ona už stojí. Jako doopravdy všechno čeká na to zmáčknutí čudlíku. Mm-hmm. A tak ty další plány? Tak, a ty další plány. Takže ten plán není 100 ultrarychlých stanic. Těch ultrarychlých stanic plánujeme mít mnohem víc. A třeba příští rok plánujeme postavit opět řádově 180 stanic. Z toho bude většina ultrarychlých. A teď nevím přesné číslo, ale 120 ultrarychlých bude určitě. Hmm. A jaké jsou vůbec třeba takové náklady? Jako to samozřejmě taky není zadarmo. Máte tam spočítáno právě, jako když si spočítáte ty náklady, kolik to bude stát, taky nějakou návratnost, jestli to vůbec lze v tuto chvíli nějakým způsobem vzhledem k tomu, jaká je ta situace? Ta návratnost je podobná jako jako v distribuci. Mm-hmm. Ta podobná smyslem, ne že je regulovaná, ale že je dlouhá. Jasně. Takže my jsme zvyklí, že investice, které děláme, tak jsou na desítky let. Mm. Přičemž těch nejbližších 10 let se těžko budeme dostávat do zisku. Rozumím. To opravdu těžko. Vidíme světlo na konci tunelu. A to světlo na konci tunelu vidíme s tím, že v zásadě celý vozový park se překlopí na nějakou formu elektrického vozového parku a ten elektrický vozový park bude potřebovat elektřinu. To je to světlo na konci tunelu. A většina ty elektřiny, ne většina, jako teďko si myslíme, že ten poměr privátní dobíjení versus veřejné dobíjení, děláme to veřejné, to je to, na čem můžeme, kde můžeme rekuperovat nějaké výnosy zpátky, tak ten poměr je 80, nebo očekáváme, že bude 80-20, nevíme, kolik to bude, ale pokud to bude 80-20, tak jako je tam velice slušná návratnost za těmi 10 lety. Hmm. To, co se dnes děje, jako možná je otázka, tak proč to stavíte dnes a ne za 10 let? Ta otázka je, už jsme o tom mluvili, to rozseknutí dilematu slepice a vejce. Jasně. A to, že někdo si řekl, že to bude podporovat, což je český stát, a díky státu za to, tak důsledek toho je, že subjekty jako my, nejsme to jenom my, stavějí dobíjecí infrastrukturu, která je v Česku velice, vrátíme se k tomu, co jsme říkali na začátku, velice rozvinutá oproti počtu aut, které u nás jezdí. Jasně. Já se chci ještě vrátit, když jste říkal rozdíly mezi městy a pak řekněme tím venkovem. Jdete teda i tím směrem, že to nějak, když rozšiřujete tu síť právě, aby bylo i v těch nějakých aspoň těch spárových vlastech, protože logicky, já nevím, já mám takový příklad, bankomaty nejsou taky na venkově, protože se jim nevyplatí, jsou tam jenom ty komerční, které jsou samozřejmě trošku dražší. Můžu to takhle, jako tenhle ekvivalent použít i na ty stanice, jakože v podstatě něco stojí, že? Ano, určitě, jako to je velice racionální ekonomický argument, proč to někde je a proč to někde není. A v Česku jsou tři velcí hráči, kteří dobíjecí infrastrukturu stavějí, jsme to my, je to Préčko, je to E.ON nebo EDRI. A dohromady, a teď nevím úplně přesně, ale dohromady tyhle tři subjekty budou mít někde kolem 75% trhu.
S nich my jsme největší, pak téměř stejně veliké je Pré a trošku menší je to Edry. Ale když říkám, že největší jsme my a téměř stejně veliké je Pré na počet stanic, tak Préčko má ty stanice koncentrované v Praze. My je máme rozptýlené po celé České republice. A pro nás to takhle dává smysl, protože naší vizí je to, aby cestování elektromobilem v Česku bylo, co se týče dobíjení a zastávek, stejně pohodlné jako, alespoň stejně pohodlné, jako ten cíl je, aby to bylo mnohem pohodlnější, jako je cestování běžným spalovacím autem. A díky tomu ty naše stanice se nacházejí v zásadě rozptýlené po celé České republice. Samozřejmě nejdříve budeme stavět na místech, které mají, kde se ty elektromobily nacházejí a kde ty elektromobily jezdí, což jsou asi větší města. A jako data nám to potvrzují. Máme i dobíjecí stanice, které se nacházejí v ne tak exponovaných oblastech nebo lokalitách. A ty doopravdy jsou vytěžované velice sporadicky. No, teď se nebavím o místech, které jsou nějaké body turistického zájmu, což může být boží dar. Tam dobíječka na božím daru, jako sice je to z pohledu Česka na úplné periferii, někde v horách, ale je to velice vytěžovaná dobíjecí nebo velice vytěžovaný dobíjecí hub, který je sice je na cestě do Německa, je v tom bodě zájmu, takže tam lidi jezdí. Spíš asi se bavíme doopravdy o ani ne tak menších městech, ale spíš o vesnicích, kde je jedna dobíjecí stanice a na tu zavítá spíš jenom zbludili elektromobilista, který náhodou jde kolem. Jasně, rozumím. Na závěr se chci ještě zeptat, jaký máte názor na budoucnost i jiných alternativních zdrojů nebo pohonů. Řeší se třeba vodík a podobně. Jak to vnímáte vy? V ČEZu se snažíme rozvíjet všechny typy alternativních paliv. Ku příkladu teď stavíme elektrolyzér v Mníšku pod Brdy, 400 kW. Teď si nejsem jistý o objemu vodíku, který se tam zmestí, ale prostě 400 kW elektrolyzér, který má vyrábět vodík na pohon hromadné dopravy. Takže ano, snažíme se rozvíjet to. Na druhou stranu, opět, já se vrátím k ekonomice. Ta ekonomika toho elektrického pohonu je velice neúprosná jako pohledem do budoucna. A pokud se budeme bavit o vodíku, zejména o tom zeleném vodíku nebo v hantýrce, v profesionální hantýrce RFNBO, což znamená vodík vyroben obnovitelný vodík, který nevyužívá biologické složky. To znamená, že prostě musíte to udělat elektrolýzou. Asi jiná varianta není. Tak ten zelený vodík na 1 kWh vodíku spotřebujete 3 až 4 kWh elektřiny. Což je jako neuvěřitelně ekonomicky náročné. Takže vy musíte zaplatit 4 kWh elektřiny, leda, že by ta elektřina byla zadarmo nebo za negativní ceny, to pak by to vycházelo. Ale normálně musíte zaplatit 4 kWh elektřiny na to, abyste dostal, nebo 3,5 nebo 3 něco kWh elektřiny, abyste dostal 1 kWh vodíku. A pak tu kWh ještě 1 kWh vodíku pošlete do palivového článku, který má nějakou ne 100% účinnost, řádově 70%, a až pak je ten elektromotor. Jo, takže
Vy spotřebujete 4 kWh elektřiny na to, abyste vyrobil 1 kWh elektřiny, která pak bude pohánět to auto na palivový článek. Takže tudy cesta, pokud nebude elektřina zadarmo, asi nevede. A pak já jsem trochu skeptický vůči těm 700 barům v nádržích, ale to je můj osobní ničím nepodložený názor. A co se týče syntetických paliv, tak tam tu ten round trip, kolik elektřiny potřebujete na to, abyste dostali 1 kWh v syntetických palivech, neznám. Zřejmě to bude něco podobného, jako je u toho vodíku. Možná ještě něco horšího, ale pak máte ten spalovací motor, který má maximální účinnost někde kolem 40%, když běží v optimálních otáčkách, při optimálním výkonu a podobně, což se v běžném provozu nikdy neděje, takže řádově 25. Střelím 25, což taky, pokud vemete 1 kWh, tu energii na to, abyste vyrobil ta syntetická paliva, musíte od někud vzít. A pokud ta energie bude elektřina, přičemž já si neumím představit, co jiného by to mohlo být, asi nebudeme pálit ropu na to, abychom vyrobili syntetické palivo, takže pokud vememe zelenou elektřinu a vyrobíme z toho syntetické palivo, a to palivo pak se 25% účinnosti spálíme ve spalovacím motoru, taky mi to nedává ekonomický smysl. Pak tady máme ještě biologická paliva nebo paliva z nějakého biologického původu. A tam opět, taky nevím, odkud bude všude pocházet energie, ten energetický mix se mění, ale účinnost fotosyntézy, což je přírodní proces, energii ze světla, která světí na zem, přeměňuje nebo váže do uhlíkovo-vodíkových vazeb, což tak vznikají fosilní paliva, nebo tak vznikaly fosilní paliva. Nejdřív zasvítilo slunce, vznikla nějaká biologická hmota, ta po zapůsobení tlaku a vysoké teploty bez kyslíka se přeměnila na ropu. No, tak dneska to můžeme urychlit, umíme zpracovat dřevo na nějaký plyn, nebo prostě v zásadě umíme tu energii transformovat, ale ten zásadní proces transformace toho slunečního záření nebo vázání energie ve slunečním záření do uhlíkovo-vodíkových vazeb, účinnost toho je 1%. Účinnost solárních panelů je 30%. Takže pokud budete chtít stejný objem energie vyrobit z řepky, tak potřebujete 30x víc rozlohy než u těch solárních panelů. Ano. Chápu, že pak ty solární panely zabírají to místo, kde se můžou pěstovat potraviny, ale pokud to místo budeme využívat na to, že budeme pěstovat biologická paliva, tak pak nepěstujeme potraviny. Jo? Takže ten poměr 1:30 mi taky nedává ekonomický smysl. Rozumím. Poslední věc, je na závěr tedy. Dokážete, vy už jste to zmiňoval, ten další vývoj té elektromobility, kdybychom si řekli, kde budeme třeba, řekněme, za těch 10 let, tak jak to vidíte, jaké ty prognózy máte a kde reálně budeme, řekněme, od teď za 10 let? Já si myslím, že za 10 let bude osobní elektromobil naprosto běžnou záležitostí, bude levnější než spalovací auto a lidi si to budou běžně kupovat. A bude to spotřebitelská preference. Mm-hmm. A já se to opravdu myslím. A nemám důvod si to nemyslet, protože pokud vidím, jak klesá parita z elektrovozů versus spalovací auta, tak mi to tak vychází, za 10 let se dostaneme pod ty ceny, které jsou preferované v České republice. Druhá věc, a nechci říkat, že to bude naprosto běžnou záležitostí, ale nebude překvapivé vidět elektromobilitu v nákladních autech.
Teď je nákladní elektromobilita řádově tam, kde byla osobní před 10 lety. Myslím si, že ten vývoj bude rychlejší, protože spousta ty práce na ty technologii pohonu byla už udělána a hodně energie, nebo hodně těch technologií je přenositelných, hodně technologií z osobních aut je přenositelných na nákladní, na nákladní auta, na těžkou dopravu. Tak já si myslím, že nebude to úplně běžné, nebude většina nákladních aut na elektřinu, ale nebude problém je běžně potkat. Typnu si asi něco jako dneska elektromobily v Praze. Jako není jich tady moc, ale jako vůbec vás to nepřekvapí, pokud vidíte elektromobil. A mnohem rychlejší bude rozvoj elektrifikované městské hromadné dopravy. Tam si myslím, že ta technologie je už dostatečně dobrá na to, aby dokázala úplně běžně fungovat. Mm. Dobře, tak schválně uvidíme. Se tady třeba potkáme za 10 let, jak se to podařilo. To byl Tomáš Dzurilla, ředitel elektromobility společnosti ČEZ. Děkuji za rozhovor. Rádo se stalo. Mějte se. Naschledanou.